minciune mari. Nu indiferent, nici matici bune mari. Ca să sunt copii ieșine, ieșine și la piel. Vreau la tine Mă ciobare, măi, de-a cât de bucuia și mă ciobare, măi, de-a cât de bucuia.
Pojďte s námi, nějakým leziva. Já jsem viděl nějaký pořad nedávno taky, takhle. A vy tam žijete v tom Rumunsku? Ne, my už žijeme tady. My jsme tady přestěhovaný, ale ty vesnice tam ještě jsou. Jo, je tam to byl nedávno nějaký pořad v Rumunsku. Já jsem býval myslivec a rybář a radčíru. A jsem vždycky jak jezdím na kolo, já jsem tam zaparkoval kolo. A teďko tady slyším a taky, mně se líbí chodský písničky, jak já zpívám, jo. No a teďko, tu ty písničky všechny, ne? A ty kroje jsem si říkal, ty jsou takový jiný, ne? No, to co si přinesli ty naše předkové tam, že jo? Jo. A samozřejmě, že to tam přizpůsobili možnosti. Jasně, jo. Tam byla hudoba a tohle, takže no. To jsou takový ty jednodušší, jo. Je krásný, já jsem tam, to bylo přímo tam, oni tam povídali prostě o těch dalších přestěhovalých, jo. No to jsme my, no. A bylo to tam, v horách to bylo, že jo? No, to jsme my, no. No a kdy pa jste se sem vrátili? No, různě, no. Každej postupně, jak mohl. Postupně, hned po revoluci, my jsme přišli hned po revoluci, postupně jsem přišli, no. Takže tam ty vesnice se vylidnilo, jsou už hodně tady jsme, ale ještě tam jsou ještě, že jo. A teda vy teda, v jaký části Čech žijete? Různě, tady jsou Ústí nad Labem, Žatce, my jsme z Prahy, různě, po revoluci, ale celý republika. Já pocházím tady ze Stráže. No, ve tady pod Vřídečkem, jak je ta vesnička? Ze Stráže pochází dvě rodiny. Taky tam jo. Bylo to Soukupové. A tam jsou Soukupové, no. Škorníčka, nebo Skorníčka, něco takový. Škorníčka? Nebo Korníčka, nebo Korníčka. Korníčka. Ale Soukup. Soukup tam je, jo. Ty pochází, takže u nás jsou taky Soukupové, který. Jinak naše, jako já jsem Schneider, my pocházíme z Chodova, Mrezivové taky, pak jsou tady Pelnařové, takže to jsou v podstatě chodský jména. No, ve Stráži jsou taky Mrezivové, Pelnařové jsou hodně v Rákově. Ano. Tam byl vyhlášený Pelnař ortoped, to bude podobný, jo. Ježiš, jak to mi těší. My nás taky těší. Tak rodací, vítám vás zpátky. Pojďte si s námi, tam máme toho dost, jako. Pojďte si dát trochu. Stejně doma, co děláte, jako. No já budu komrát, koho si sem vemu. Dejte si ho sem. Máme se víc nenavrátí. Bohužel. Ještě káně se v té vodě obrátí. Máme se víc nenavrátí. Děkuji.